Ahoj, já vás zdravím. Dneska tady pro vás mám tuhle tu novinku, je to konkrétně Sima V1 Pro. Tak, vy už jste určitě v naší nabídce zaznamenali podobný dron a to byl Sima V1. Tohle je V1 Pro a já vám řeknu pár základních rozdílů mezi V1 Pro a mezi V1. Tak, v přední části kamera rozlišení 4K, ve spodní části kamera, která funguje vlastně i jako poziční senzor, ta je 2 megapixelová. Vy můžete za letu tou kamerou tou přední pohybovat. To u V1 nešlo a ta navíc má v přední části kameru rozlišení Full HD. Ve spodní části stejná, 2 megapixelová, ale pohyb kamery u V1 není možný. Tenhle ten dron má střídavý motory, které jsou silnější, jsou bezúdržbový a díky GPS se opravdu ten dron ve vzduchu, i když mírně fouká, zůstává na jednom místě. Doba tohoto letu je okolo 18 minut, toto se stará 7,6 V, 1800 mAh akumulátor. Vyplno funkcí, které tenhle ten dron umí, jako je follow me, takže to dokáže sledovat objekt, sledovat nějakou osobu, dokáže to kroužit kolem nějakého polu, dokáže se to samo vrátit na místo vzletu. Samo to pozná, pokud je třeba se vybije akumulátor, nebo ten dron se ztratí z dosahu vysílače, ten dron se sám vrátí na místo vzletu. Vy si do vašeho telefonu můžete stáhnout aplikaci, kde vlastně uvidíte obraz, který je online přenášený pomocí Wi-Fi z dronu přímo do displeje vašeho telefonu. V té aplikaci si můžete ještě nastavit například body, kterýma ten dron má proletět. Takže vy si nastavíte, kudy dron poletí, dáte mu vlastně povol tomu, aby to proletěl a on to sám udělá. Jako další můžete tenhle ten dron ovládat gestama. Vy mu v podstatě ukazujete, kam má letět, kam se má pohnout. Co je u tohohle toho dronu ještě skvělý, jsou takhle malý rozměry, takže vy si ho můžete vzít kamkoliv na cesty s sebou. A nejde o to jenom, že můžete dělat krásný videa, krásné snímky, ale v podstatě vy se i pobavíte tím samotným letem. Tenhle ten dron sám udržuje výšku, o co se stará barometr, a zároveň udržuje i pozici, o to se stará GPS. A jak už jsem říkal, 2 megapixelová kamera, která je ve spodní části toho dronu. Takže pokud nemám signál GPS, tak ta kamera mi pomůže například uvnitř nějakého prostoru, uvnitř nějakého objektu, s tím, že ten dron neulítává nikam do strany. Co jsem ještě nezmínil, tak v aplikaci u tohohle z toho dronu Sima V1 Pro vy můžete přímo editovat fotky nebo video. Tak, takhle vypadá ovladač, dvě ovladací páky uprostřed, tlačítko pro zapnutí, vypnutí. V horní části jsou funkční tlačítka, je tam pro automatický vzlet, automatické přistání, pro návrat dronu, pro focení, pro natáčení a podobně. Tady ještě držák pro váš mobilní telefon. Takže tohle to byl skvělý dron Sima V1 Pro, který najdete u nás na stránkách www.lcprofi.cz. Nezapomeňte sledovat i náš Instagram, Facebook a YouTube kanál, můžete samozřejmě odebírat naše kanály a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj, Kuba.